just can't change. Písničky děláte taky ještě? Pořád pracujeme, makáme. To pracujete i s notama? No, snažíme se, ale oni... Jim vadí, že jsou černé ty noty. Začne rasismu v kapele a prostě jakhle... To je problém, no. To je xenofobie, velký problém i v Hradci Králové a možná proto tady hrajete. Jsme uvažovali, že bychom v rámci jako zbližování mentality přibrali nějakou skina ještě. Určitě. Na perkuse nebo... A jste připraveni na nějaká protivenství toho večírku? Třeba dneska tady. Může se stát něco takového? Dělnická strana nic neohlásila, tak já myslím, že dneska asi ne, ale zítra možná, jestli jsem jistý. Jsme proto rádi, že hrajeme radši dneska. Jo, a jste připravený na nápor faninek? Přijdou zase ty vaše hradecký faninky? Já teda nevím o žádných faninkách. Jo, protože jste z Prahy. No, tak moje spolužečka říkala, že dneska zrovna nemůže. Hradecká kapela. Jo, volali jsme jedný tady Vychalový a ona říkala, že nemůže. Ale říkala, že jí to moc mrzí, tak to bylo pěkné. Ale jak to, že já si myslím, že Adam je z Hradce, přitom Adam je z Prahy. A tak chováš se tady jak doma. V podstatě mě tady cigáni našli na ulici a adoptovali, takže jsem tady jako doma. A kde jste se setkal s cigánama vlastně? Tady s těma? No. Ve věznici? No, v Praze v Rokafe jsme si viděli poprvé. Asi před 10 dny. Ale ty už jsi s cigánama pracoval předtím. Tak já jsem se učil cigánsky a tak, no, tak tím jsem je pak jako oslnil, když jsem přišel na první zkoušku s nima. A oni se přede mnou cigánsky bavili jako o tom, jak blbě hrajou. A já jsem říkal jako cigánsky, že jim rozumím, tak oni šli do kolen a proto mě vlastně do té kapely potom vzali. Vlastně že nečekali, že by takovýhle bílej kluk mohl umět cigánsky. A ty jsi teďka jeden z posledních bílých, nebo prvních bílých kluků, který hraje jako cigán. My se tak jako dozvídáme o tobě takový. Kdo ještě je lepší houslista v Čechách než ty? Já, no. Cigánské. Grapely. To není úplně v Čechách, to už je myslím pod Brnem. A hlavně už není živ. A kdo ještě? Nevím. Co se stalo? Nestalo se nic, jenom teda se to, jako, mohlo se něco stát, jo, protože je pravda, že má teďka v tomto období se objeví supernova tady v blízkém okolí sluneční soustavy, ale neví se teda přesně, má to být někde prostě v
okruhu 5000 let se to má stát. Takže vlastně není jistý, jestli to v těch 10 stihne. No tak teď to nebylo. Za těch 10 to nebylo a jestli to bude teď, to opravdu se neví. Takže nestalo se nic teda. A co se týká vás, jak to, že teďka po cigánských písničkách máte nový album? Já jsem čekal zase další nějaký folklor. No, já jsem už se prohlásil za důchodce a už jsem nevěděl, že bych ještě něco jako chtěl dělat, ale kamarád si udělal studio v Ostravě a chodili jsme tam tak jako s partou, s muzikantama jamovat. Bilancovat? No nejenom tak se bavit, jako si udělat nějakou nahrávku na místě z ničeho. A tak se s ním dobře pracuje, že jsem tam jsem si koupil měsíčník a začal jsem tam dojíždět potom každý den už skoro. Loni někdy od února to začalo. A pak jsem z toho zase nechal a dělal jsem přes léto zvedníka na chatě a na podzim zase začali něco strkat prstem. No a je to... A je to venku? Je to venku. Je to venku? No. Je to venku. Jak to, že se to natahuje ty intervaly mezi těma deskama? Tak, protože se nic neděje. Až do nebe, prošel jsem ulicí, 100krát ho uviděl, 100krát ho obešel, zase se objevil, dokola sladkýma slovama, cuchání do sítě, otrava do krve a koně. Ale k těm pohybům, prosím tě, to mě zajímá vlastně, v čem to pomáhá. To škodí. To škodí. Spousta to nesnáší, takže si potom hádáme. Ne, právě, já jsem si říkal, že vlastně spousta lidí s tím musí mít problém a zároveň, že jako asi jo, pro tebe je to jako projekt, který ti pomáhá. Se dá nic dělat, no. A už to vyškodí? No, už to má moc, no, prej. Už to máš moc? On už to má moc, to je pohybu, ale tak prostě to je spontánně. Ale to máš podobně jako Dan Barta. Dan Barta to má taky vlastně takový handicap, pro kterýho muži nenávidí a ženy milují. Jo. A jsi připravený na parodii? Vlastně to je vždycky... Já vlastně sám sebe paroduju jako. No to jo, no, tak parodie od sebe samotného nevadí, viď, ale od cizích lidí, ty jo. No, víš co, no. že když je člověk jakoby v tomhletom výraznej, tak vlastně to okamžitě zavdává k parodii. Asi jo, no. A to je super, tak aspoň to motivuje k nějaký činnosti. Jo. Koho ty paroduješ tímhle? Sebe? Jenom sebe? No, své slabiny a tak přeháním, nadsazuju to, co cítím, že jsou moje nějaký úchylky a slabosti. Hele, a to občas to tak zavání takovým, řekněme, v těch textech některých, a to já to nechci hodnotit teďka, jo, ale takovým vlastně jako moudrým mladých mužů, jo. Jak to vnímáte? Už vám to někdo tak jako řekl třeba nějaký že jsme moudří mladí muži, no, že jste takový, takže někdo starší vám řekl, že kluci o tom nic nevíte. Jakože moralizujeme, aniž bychom to zažili. No třeba, jako to už takhle konkrétně jsem ani nemířil, ale ty jsi to řekl. Nikdo nám to neřekl a no tak já nevím, tak říkáme svůj názor, jak to cítíme, ta pozice, v jaký jsme, no, tak to je legitimní, to je jasný, no. Ale jestli už jste třeba dospěli k nějakému textu, který je třeba 2-3 roky staré, najednou jste zjistili, že vlastně už jste za ním. Možná nějaký náznaky už cítím někde, no. Jo. No a jako, co? že si třeba pamatuju, že třeba před... Na závěr, protože není to vlastně škoda, když je teda kvůli těm textům přestanete hrát, protože třeba ta melodie je furt platná. Jo. Ne, to, o čem jsem mluvil, se týká tak 2 písniček, co já jako cítím, a to je můj jako osobní názor. Ale nehrajeme je, protože jsou jako z první desky, kterou už jako vesměs skoro celou nehrajeme až na nějaký výjimky. A já doufám, že dneska, nebo rozhodně nám nejde o to nějak vynášet nějaký moudra, prostě jenom mluvíme o tom, jak hodnotíme to, jak tady žijeme, jak se cítíme a jestli to někoho může působit nějak, že to jako vyslovujeme, tak
je to tak cítí, no. Ne, je to v pořádku, že jasný. No není to v pořádku, já jsem trošku uvařený. Ne, ale tak v pořádku to je, že stejně tak jako vy, že popisujete ten názor a tu situaci, kterou cítíte, tak stejně tak zase někdo to může cítit No, podle jasně. svý optiky zase A jinak. nikdo nemá potřebu o tom třeba povídat a má potřebu radši jako říká nějaký jako jiný věci, nějaký Třeba vlastně- vtipy. No třeba jako buty a přijde mi úplně geniální, jako, že tam to taky krsto vlastně cítíš. No. A ty jsi kdo? Já To je jsem, Onatra. já jsem tady technik. Jsem tady, Já jsem tady bedňák. jsem tady taky technik. Ahoj. Čau. So how long are you playing together? Together with MC Guacho. No, I mean two of you. You two. Like two I friends. came to the band last year. Yes. Last One year, year yes, 1 year ago we started to play together. And how it was without him before? Oof, Big band. it's a very long way because it was a lot of break of the band. It started maybe in I don't know 10 years ago. Maybe, but there was a lot of breaks. So Okay, so but the change after coming of him was quite big. yeah. Okay. We have one Amzamo before and after. So watch the changes. And who found who? You found the group or you found him for the group? we found each other. And how it Because was? How was the story? he's back from Barcelona 1 year ago to Budapest, and we find each other, and we are also playing street music together with the Crocodile Duo, and that was the idea. Just coming to the band. Okay, and how you want to develop the group now? What is the next step? You know, to be much more faster. It's not possible to be faster than now. Yes, we are fast now. You know, people are going to that after your concert, after your show. Yes, because yes, they are yes. running all the time. It's not possible to dance. You know, you can only run. Yes, it's very fresh now, I think. Maybe maybe the step back to dance because now they are running. So maybe people need one step back. We are staying here to party. Yeah. Okay, Last question. coming from you. Yeah. So Who I am? You are the angel. Who are you? Who are you? Who I am? Who are you? I don't know. The swam. Svom. Oh yeah.